Kde je Tomáš? Kde je Tomáš? Ano, a kde je Klaudí? Já tě vidím. Kde je Klaudí? Jeden. Tady se hraje dobře na schovku, vy? Já to nevidím. Já to nevidím. Tak moc děkuju. Zelení půl maso zabalíte do takové tortily a vlastně tuhle omáčku to namažeme. Říká sojovou omáčku, říká švestková. Jo, akorát teda, když si ho pak takhle dáte. Hele, tady ten peeling je úplně boží, protože je v něm olej a když se s ním opeelingujete tělo, tak vám na tom zůstane, na tom těle, myslím, takový olejový jako film. A není to vysušený ta kůže a už se nemusíte mazat. Jo, akorát teda, když si ho pak takhle dáte na čelo, tak se vám tam obtiskne etiketa s datumem spotřeby, jo. Tak to nedělejte. A pak je taky dobrý, že je to citronový a po použití voníte jako citron. Já po použití bohužel nevoním jako citron, já voním neustále jako řízky a nenávist. Nejde to dolů ani savem. Teď mě ještě napadla věc, co kdybych místo sava použila bubble tea. Tam je tý chemie o něco víc, myslím, takže to by pak mohlo jít dolů, no. Budu přemýšlet.